Tento program obsahuje dramatické rekonstrukce skutečných událostí, určené dospělým divákům. Uprostřed noci v motelu je na malém městě oslovena žena. Způsob, jakým hosté do motelu přicházejí a odcházejí, by mohl znamenat velké množství podezřelých. Jednou z možností je, že Alice znala útočníka tak dobře, že nic nečekala, dokud nebylo pozdě. Bohužel pro 59-letou Alice Pepperlovou nejsou všichni tím, kým se zdají být. Najednou řekl, tulák něco provedl, tulák udělal něco špatného. 30 let se ve městě neodehrála žádná vražda, až do posud. Crime and Investigation uvádí vražedné město, Oakley, Kansas. Oakley je malé město v západní části Kansasu, kde žije něco málo přes 2000 obyvatel. Nachází se na pomezí okresu Thomas, kam oficiálně spadá Gough a Logan. Sláva města sahá až do dob divokého západu. V roce 1864 se William Cody a William Comstock utkali v legendární soutěži v lovu bizonů nedaleko od Oakley. Když soutěž skončila poměrem 69:46, William Cody získal peněžní odměnu a titul Buffalo Bill Cody. Město Oakley, které po něm pojmenovalo kulturní centrum, je hrdé na to, že jeden z nejslavnějších amerických kovbojů získal své jméno právě zde. Město bylo založeno 20 let po soutěži, v roce 1884, ale teprve v roce 1956 začíná počet obyvatel narůstat. V té době je postavena dálnice I-70, která otevírá nové možnosti pro ty, kteří se zde rozhodnou usadit. Pro mnoho cestujících je jedinou interakcí s městem některý z motelů. Alice Pepperlová začala před několika lety pracovat v místním motelu, kde ji najal majitel Jeff Harsh. Je známá tím, že je plachá a tichá, ale postupem času se začne více otevírat a je oddaná své práci. Alice žije celý život v okrese Logan. Je matkou 4 dětí, 2 chlapců a 2 dívek. S jejich otcem se však před lety rozvedla. V motelu se nachází přes 20 pokojů. Stojí na obchodní trase dálnice K83 na severním konci Oakley a je ideální zastávkou pro unavené cestující, kteří projíždějí mezi většími městy. Alice v motelu pracuje i v noci. Kvůli těmto nočním směnám má vlastní pokoj na konci chodby od hlavní kanceláře. Alicina pracovní morálka nezůstává bez povšimnutí. Při řízení motelu se stává pravou rukou ředitele.
Na začátku prosince roku 1988 si Jeff zarezervuje letenku a odjíždí s manželkou na konferenci na Barbadosu. Alice se tak v Jeffově nepřítomnosti stará o chod motelu. Alice však v motelu nezůstane sama, a to díky úklidovému personálu. Se svými spolupracovníky se přátelí a často jim podává pomocnou ruku. V motelu pracuje také Dennis Perkins, nedávno přijatý zaměstnanec, který se věnuje malování. A samozřejmě je tu vždy několik hostů, kteří přicházejí a odcházejí. Neotypický motel u silnice. Není příliš velký, má asi 20 pokojů. Tyto typy motelů, zejména když se nacházejí hned vedle dálnice, jsou využívány lidmi, kteří daným místem projíždějí pravidelně. Problém je, že nikdy nevíte, kdo a za jakým účelem v motelu bydlí. Večer 6. prosince Jeff odjel na konferenci. Alice má obvyklou noční směnu. A jak čas pokročí, úklidový personál postupně odchází. Dennis dokončuje svou dnešní práci. Denně si vydělá $15, které mu vyplácí Alice. V motelu má pokoj, ale neplánuje v něm strávit večer. Místo toho se chystá vyrazit do místního baru a utratit tam svůj výdělek. Alice vykonává své obvyklé povinnosti, včetně odebírání denního zisku z pokladny. Alice v motelu často bydlí, stará se o hosty, kteří přicházejí a odcházejí v kteroukoliv noční hodinu. Všichni zaměstnanci vědí, že Alice má v pokladně speciální čtvrták pro štěstí, který má v sobě díru, takže ho nelze přehlédnout. O přesném pohybu Alice během noci je známo jen velmi málo. Je více než pravděpodobné, že svůj večer bere jako každý jiný, pomáhá hostům, plní své obvyklé povinnosti. Víme však, že Alice někdy uprostřed noci prochází chodbou z kanceláře do svého pokoje. Bylo už pozdě, takže v tuhle chvíli se v motelu nejspíš nepohybovalo mnoho lidí. Ale nějací hosté tam bydleli, takže by ji nějaký člověk nevyvedl z míry. Oakley v Kansasu nedošlo k žádné vraždě už 30 let. Toto období klidu se však chýlí ke konci. Oakley je malé město. Má něco přes 2000 obyvatel. Je to místo plné historie, které je známé především díky svému spojení s příběhy Buffalo Billa z Divokého západu. I když v Oakley žije relativně málo lidí, díky blízkým dálnicím je ve městě stále rušno. Alice Pepperlová pracuje v místním motelu, kde se ubytovávají lidé, kteří místem projíždějí.
Alicin šéf odjíždí na Barbados a ona se v jeho nepřítomnosti stará o chod podniku. Pro noční směny má v motelu dokonce vlastní pokoj. Oakley je poklidné město o rozloze 5 km² a již 30 let zde nedošlo k žádné vraždě. To se však brzy změní. Ráno 7. prosince přijde do práce jedna z uklízeček motelu. Přibližně ve 10:45 vstoupí do Alicy na pokoje. Objeví její tělo na podlaze vedle nohou postele, nahé a s nožem trčícím z břicha. Uklízečka zavolá místní policii a ta na místo činu dorazí kolem 11. hodiny dopoledne. Koroner ohledá tělo a dojde k závěru, že k úmrtí došlo před 2 až 10 hodinami. Na těle jsou patrné známky škrcení, malé bodné rány v hrudníku a rozhodně nelze přehlédnout mnohem větší poranění nožem, který je v ní stále zabodnut. Je však třeba provést pitvu, než se zjistí, které z mnoha zranění je příčinou smrti. Při prvním ohledání se v jejím těle stále nachází zbraň a má pohmožděniny na krku. Přesnou příčinu smrti a způsob, jakým zemřela, určí pitva. Ta odhalí i obraná zranění, která byla způsobena na jejím těle. Oběť tímto způsobem k vyšetřovatelům promlouvá a my pak můžeme lépe pochopit, co se té ženě stalo. Policie na místě hledá důkazy, ale v samotném Alicině pokoji nejsou téměř žádné stopy po zápase. Každé místo činu je jiné. Může být rozlehlé nebo malé, může se rozprostírat na omezeném prostoru. Absence fyzických důkazů může vyprávět nějaký příběh, stejně jako zcela přeházená místnost s krvavými skvrnami. To, co vidíme zde, nám tedy říká, že Alice možná útočníka znala a netušila, že je něco v nepořádku, dokud nebylo pozdě. Svědčí stav Alicy na pokoje o tom, že měla ke svému útočníkovi blízko? Nebo byla tak důvěřivá k jednomu z hostů motelu? Jediná věc, která v jejím pokoji není na svém místě, jsou stržené závěsy. To by mohla být známka toho, že se Alice v určitém okamžiku pokusila utéct nebo se dokonce bránit. Avšak bez jakýchkoliv dalších škod v pokoji se zdá, že její snaha nestačila. Její noční košile je nalezena vedle ní na podlaze. Při bližším ohledání vyšetřovatelé zjistí, že je potřísněna krví. Zda krev patří Alice nebo útočníkovi, budou muset ukázat až testy. Vyšetřovatelé našli Alicinu noční košili, ležela na podlaze. Po bližším prozkoumání na ní našli trochu krve, ale zatím si nejsou jistí, zda je to její krev nebo útočníka. Policie musí noční košili zajistit jako důkaz a nechat ji prozkoumat, aby mohla zúžit seznam podezřelých pomocí krve, která se na ní nachází. Při hledání motivu vyšetřovatelé procházejí zbytek motelu a snaží se zjistit, zda se něco nestratilo. Prohledávají i kancelář, ale zdá se, že je vše na svém místě.
Pokladna je zamčená. Když se dostanou dovnitř, najdou pouze 47 centů. Bez znalosti toho, kolik peněz tam mělo být, vyšetřovatelé zatím nemohou určit, zda bylo něco ukradeno. Ale zdá se, že chybí Alicin čtvrťák pro štěstí. Její tělo je posláno na pitvu do Wichity. Na místě činu není hned jasné, které z mnoha Aliciných zranění ji zabilo. Soudní lékař bude muset prozkoumat věšák na kabáty, kabel omotaný kolem jejího krku a také ránu nožem v břiše. Soudní lékař, který provádí pitvu, dojde k závěru, že příčinou smrti bylo udušení kabelem, který měla omotaný kolem krku. To znamená, že nemohla dýchat. V oblasti hrudníku utrpěla několik bodných ran a v břiše jí zůstal zabodnutý 7,5 cm dlouhý nůž. Vyšlo najevo, že tento nůž zasáhl tepnu, ale v té době už byla mrtvá, takže nedošlo k tepenému krvácení. Kdyby oběť ještě žila, mohla by krvácet. V pitvě je rovněž uvedeno, že se stala obětí sexuálního útoku poté, co už byla mrtvá. Zatímco vyšetřování objasňuje, co se Alice stalo, stále je zde otázka, kdo by za to mohl být zodpovědný. Vše nasvědčuje tomu, že nic nečekala, až do chvíle, kdy už bylo příliš pozdě. Podaří se policii vypátrat vraha dřív, než stopy vychladnou? Vyšetřovatelé hledají odpovědi shromažďováním veškerých informací z motelu. Při zahájení vyšetřování musí být vyšetřovatel otevřený všem možnostem. A často se říká, že nevíte, co nevíte. Shromažďování informací je tedy klíčem k nalezení informací a důkazů, které vás nasměrují správným směrem. Bylo tak důležité promluvit si s každým, kdo Alice znal. V hotelu jsou hosté, jsou zde další zaměstnanci, jsou zde majitelé, jsou zde lidé z Alicina života. Všichni tito lidé, se kterými chtěla policie v tuto chvíli mluvit, nejsou podezřelí. Slouží ke shromáždění informací, které by mohly vyšetřování někam posunout. Policie se brzy začne snažit navázat kontakt s majitelem motelu Jeffem Harshem. Nakonec se jim ho podaří zastihnout na Barbadosu a získají tak některé základní informace o motelu, jeho zaměstnancích a hostech. Rozhovor se stočí na Denise, který v motelu maloval pokoje, ale od noci vraždy ho nikdo neviděl. Jeff policii sdělil, že Denise začal v motelu pracovat minulý týden. Je to stopař, na kterého Jeff narazil po telefonátu od jiného místního podnikatele. Jeff je známý tím, že pomáhá lidem, kteří mají v životě smůlu a nabízí jim práci v motelu za $15 na den a také místo, kde mohou složit hlavu. Jeff si nebyl jistý, zda má někoho zaměstnat v době, kdy se chystá odjet z města. Alice však měla opačný názor. Chtěla by v hotelu udělat nějaké změny a byla by ráda, kdyby Denis vymaloval. Nakonec se Alice podaří Jeffa přemluvit, aby souhlasil. Je zde i otázka možné krádeže a rozhovor s Jeffem přispěje k tomu, že jsou vyšetřovatelé schopni najít odpověď na další otázku.
Jeff potvrdí, že v pokladně je vždy uloženo nejméně $100. Díky novým informacím se vyšetřovatelé domnívají, že ten, kdo Alice zavraždil, s velkou pravděpodobností chybějících $100 ukradl. To by znamenalo, že vrah asi vlastní i Alicin čtvrťák pro štěstí. Jelikož vyšetřovatelé našli zavřenou pokladnu, ve které chyběly peníze, existovaly dvě možnosti, které se podle nich mohly stát. Buď pachatel věděl, jak pokladnu otevřít, nebo už byla otevřená a on ji zavřel ve snaze zakrýt, že něco vzal. Dennis je považován za nejlepší stopu v případu. Vyšetřovatelé vyhlásili pátrání s jeho popisem a doufají, že ho najdou někde poblíž. Čas je velmi důležitý, ale čím déle tyto věci probíhají, aniž by byl někdo podezřelý, tím obtížnější je případ vyřešit. Takže vyhlášení pátrání po prvním potenciálním podezřelém je snahou detektivů získat co nejrychleji co nejvíce informací. Vyšetřovatelé dostanou první tip, když jim zavolá prodavačka z obchodu s potravinami v domnění, že viděla Dennise. A nejen to. Tvrdí, že Dennis platil čtvrťákem, který měl v sobě díru. Mohlo by jít o stejný čtvrťák, který si Alice nechávala v pokladně motelu pro štěstí? Štěstí ze čtvrťáku zjevně již vyprchalo, protože obchod s potravinami nebyl jediným místem, kde byl Dennis spatřen. Alice Pepperlová je nalezena mrtvá ve svém motelovém pokoji v kansaském městečku Oakley. Zatímco samotný pokoj prozrazuje jen velmi málo o tom, co vedlo k Alicině vraždě, chybějící čtvrťák z motelové pokladny může být vodítkem, které zavede vyšetřovatele k pachateli. A vzhledem k tomu, že se Dennis Perkins, nový zaměstnanec motelu, po Alicině smrti ztratil, zdá se, že je hlavním podezřelým. Byl údajně viděn, jak platí něčím, co by mohl být Alicin čtvrťák pro štěstí, což na něj vrhá další stín podezření. Když vyšetřovatelé vyhlásí po Dennisovi pátrání, náhodou toto hlášení zaslechne prostřednictvím policejního skeneru i barmanka ve Scott City. Náhodou jsme ho poslouchali, než jsem šla do práce. Slyšeli jsme, že vyhlásili pátrání po chlapíkovi a uvedli jeho popis a co měl na sobě. Řekli, že v Oakley zavraždil nějakou ženu. Už jsem o tom dál nepřemýšlela a šla do práce. Kellyina směna začíná jako každá jiná, ale asi za hodinu se všechno změní. Je tichý, zdvořilý. A já ho nepoznávám. Vím, že u nás nebyl. Oblečení a popis sedí. Jednou z výhod malého města je, že se každý zná a cizí lidé vyčnívají. Takže když se v okolí může vyskytovat neznámá osoba, po které pátrá policie, lidé jsou nepochybně všímavější. Policie měla v tomto konkrétním případě velké štěstí. Vzal si pivo a já zavolala mámě. Neříkali náhodou ještě něco o tom, co jsme dneska poslouchali? A ona řekla, má mít zelený batoh. V tu chvíli jsem věděla, že je to on. Trochu jsem zaváhala a ona se zeptala, je tam? A já na to myslím, že jo. Řekla, volám policii. Potom jsme zavěsili. Vyšetřovatelé vyrazili na místo ihned poté, co dostali tip o Dennisově poloze.
Oakley a Scott City jsou od sebe vzdáleny přibližně hodinu cesty. Je to krátká vzdálenost. Ale v době, jako je tato, každá vteřina navíc zvyšuje možnost, že podezřelý unikne. Zatímco vyšetřování patří Oakley, k zatčení je povolána policie ze Scott City. Snažila jsem se ho koutkem oka sledovat, abych věděla, jestli neodejde zadními dveřmi. Měla jsem strach. Jestli to byl on, kdo vraždil v Oakley, mohl by vraždit i jinde. Jen jsem se občas rozhlédla po baru, abych se ujistila, že je všechno v pořádku. Snažila jsem se nemluvit, protože tam bylo mrtvolné ticho. Situace, kdy se obyčejný člověk, který si hledí svého, najednou ocitne uprostřed policejního pátrání, je nevšední. Takže když někdo uvidí podezřelého a musí to nějak v klidu oznámit policii a doufat, že se tam policie dostane dřív, než podezřelý odejde, jde o intenzivní okamžik a dovedu si představit, že je s tím spojena velká úzkost. Když policie dorazí do baru, Dennis sedí u stolu a pije pivo. Asi za 10 minut přišli dva policisté a já jim ukázala, kde sedí. Šli k němu a zeptali se, jak se jmenuje. Chtěli, aby šel s nimi. Na místě je zatčen a je u něj nalezeno něco přes $77. Dennis je nalezen u baru a policie u něj najde $77.60, což je sice podezřelé, ale není to neobvykle vysoká částka. Je to však ještě Alicin čtvrťák, což je o něco podezřelejší. Rozhodně však nejde o nic průkazného. I kdyby Dennis peníze z pokladny ukradl, nemusí ho to spojovat s Alicinou smrtí. Testy potvrdí, že krev nalezená na Alicině noční košili se neshoduje s její vlastní krví. Když je podezřelý ve vazbě, forenzní tým může porovnat krev s Denisovou a zjistí, že krevní skupina se shoduje. Mohlo by to znamenat, že byl Denis tu noc u Alice? Proč by ji napadal? Byla Alicina vražda plánovaná nebo náhodná? Než vyšetřovatelé dorazí do Scott City, požádají místního policistu Grega Davise, aby Denisovi přečetl jeho práva. Když jsem nastupoval do služby na druhou směnu, šel jsem na stanici a šéf mi řekl, že mají ve vazbě podezřelého z vraždy. Řekl mi, ať jdu do zadržovací místnosti, kde se provádějí výslechy a že se tam teď nachází. Chtěl po mně, abych mu řekl jeho práva a pověděl mi, ať mluví, jen s ním neprobírej žádné věci o případu. V tu chvíli měli být vyšetřovatelé na cestě. Když je požádán, aby podepsal prohlášení, že těmto právům rozumí a že je ochoten se jich vzdát, řekne, že to nemůže udělat. Prý neumí číst ani psát. Aby Denisovi pomohli, vysvětlují mu každé prohlášení o jeho právech ústně, dokud nepotvrdí, že mu rozumí. Nakonec je dotázán, zda se chce vzdát svých práv, aby mohl mluvit, na což odpovídá ano. Chci se ujistit, že nemá pochybnosti o svých právech a že nemusí mluvit. To je pro mě důležité. Chci, aby věděl a pochopil, že jeho práva jsou na prvním místě.
Každá zatčená osoba má právo nevypovídat a právo na obhájce. Je důležité, aby se toto zmínilo, protože pokud objeví důkaz, že to nebylo provedeno správně, znamená to, že cokoliv, co obviněná osoba řekne policii, může být u soudu považováno za nepřípustné. Začal jsem s ním při rozhovoru navazovat vztah. Řekl mi, že je údržbář, který se tam nechal najmout na výpomoc. A potom řekl, tulák něco provedl. Dennis se přizná, ale jeho přiznání vede jen k dalším otázkám. Zeptal jsem se, kdo je tulák. A on řekl, to je mé zlé dvojče. Alice Pepperlová je nalezena zavražděná ve svém motelovém pokoji. Příčina smrti? Udušení. Na místě činu je nalezeno jen velmi málo důkazů, ale najde se malé množství krve, které nepatří Alice. Téhož večera, kdy došlo k vraždě, se ztratí přibližně $100 z pokladny. Mezi těmito penězi se nachází zvláštní čtvrták s dírou, který si Alice nechávala pro štěstí. Poté, co policie vyhlásí pátrání s Denisovým popisem, dostane tip, že byl spatřen v baru ve Scott City. Když vyjde najevo, že Denis neumí číst ani psát, jsou mu jeho práva přečtena a on ústně potvrdí, že se jich vzdává. Poté zmiňuje tuláka, o kterém tvrdí, že je jeho zlým dvojčetem. Téměř okamžitě po výslechu se Denisovo chování změní. Sklonil hlavu, podíval se mi do tváře a řekl, teď mluvíte s tulákem. Navázal se mnou oční kontakt a vypnul hruď. A čím víc jsem se ho ptal na tuláka, tím víc bylo zřejmé, že mluví o další osobnosti, kterou údajně má. Řekl, je to mé zlé dvojče. Začal mi vyprávět, co jako tulák udělal. Naznačoval, že něco udělal jedné ženě v motelu. Že ji uškrtil. Dennis přiznává, že se podílel na vraždě Alice, ale nepřijímá za to odpovědnost. Tvrdí, že to bylo dílo jeho rozdvojené osobnosti, o které mluví jako o tulákovi. Nevěděl jsem, co mám v tu chvíli dělat. Řekli mi, neprobírej s ním věci o případu. Jen jsem chtěl, aby mluvil. Nechtěl jsem z toho chlapa dostat doznání. Přišel s ním sám a řekl, teď mluvíte s tulákem. Potom mi začal vyprávět různé věci. Mám mu říct, ať je sticha? Ne. Když mi poskytuje informace i poté, co byl poučen o svých právech, musím ho nechat mluvit. V průběhu rozhovoru se Dennis mění mezi svým obvyklým chováním a osobností, kterou označuje jako tuláka. Dennis byl tichý a skromný. Sklopil hlavu a řekl, nevím, co tulák udělal, ale bylo to moc špatné. Potom jsme si chvíli povídali, pak zase sklonil hlavu, podíval se na mě a řekl, teď mluvíte s tulákem. Vždycky to říkal takovým výhružným způsobem. Dennis během rozhovoru mluví nejen o detailech činu, ale i o své minulosti. Stále ho poslouchám. Nesnažím se ho vyslýchat nebo z něj tahat informace. Jen poslouchám. Popisuje mi, co udělal. K
Když dorazí vyšetřovatelé z Oakley, vystřídají Grega, ale Dennis se pak odmlčí. Přijeli policisté z Oakley a šerif okresu Gove. Vyšel jsem ven, probral s ním případ a řekl jim, co se stalo, že mu byla přečtena jeho práva a že jsem ho nechal mluvit. Potom šli za ním oni. Ale jak tam vešli, odmlčel se. Nechtěli jim nic říct, tak mě požádali, abych se tam vrátil. Sedl jsem si k němu a mluvil s ním. Představil jsem ho všem policistům, kteří tam byli, a řekl mu, že si s nimi musí promluvit, že jsou to moji kolegové. Dennis rovněž prozrazuje, že strávil nějaký čas v psychiatrické léčebně v Kalifornii, což by mohlo potvrdit jeho tvrzení, že má rozdvojenou osobnost. Soudní proces s Dennisem Perkinsem začíná v říjnu roku 1989. Dennis se hájí tím, že byl nepříčetný, a tvrdí, že za jeho činy může jeho rozdvojená osobnost. Tím, že prohlásil, že je nevinný z důsledku nepříčetnosti, v podstatě přiznává, že ten trestný čin spáchal, ale říká, že kvůli své duševní poruše za to není odpovědný, proto není vinen morální složkou trestného činu. Za normálních okolností, pokud by byla tato obhajoba přijata, pak dotyčný stráví nějaký čas v psychiatrické léčebně místo v běžném vězení. V průběhu procesu se v Dennisovi něco změní. Náhle vybuchne a křičí na všechny v místnosti. Tvrdí, že Alice nezavraždil, že na něj byla hodná a že by jí nikdy neublížil. Domnívá se, že je stíhán pouze proto, že byl stopař. Nakonec řekne, že viděl skutečného vraha. Že ví, kdo to udělal. Dennis je vyveden ze soudní síně a odmítá se vrátit. Je možné, že Dennis ve svém přiznání lhal? Nebo byl k němu nějak donucen? Mohl vidět, jak Alice zavraždil někdo jiný. Soud s Dennisem Perkinsem za údajnou vraždu Alice Pepperlové pokračuje bez Dennisovy přítomnosti, jelikož se odmítá vrátit. Soud vynese rozsudek o vině a odsoudí Dennise za vraždu prvního stupně, loupež s přitěžujícími okolnostmi a znásilnění. Za první obvinění je odsouzen k doživotí a za každé zbývající k 15 letům vězení. Pro vyšetřovatele je tento typ případu něčím, co lze považovat za poměrně unikátní. U tohoto konkrétního případu není žádný zjevný motiv, což je poněkud podivné. Dennis pravidelně navštěvuje psychiatra a během následujících 2 let podá 6 odvolání proti rozsudku. Jeho stížnosti sahají od nátlaku přes nedostatečnou způsobilost k soudnímu řízení až po nesvéprávné definice trestných činů, za které byl odsouzen. Klíčovou součástí jeho odvolání je způsobilost. Způsobilost znamená, zda je někdo schopen stanout před soudem. Je tedy potřeba posoudit, zda je osoba schopna pochopit, co se s ní děje. Zda je schopna komunikovat se svým obhájcem, tedy zda chápe roli svého právníka, roli státního zástupce a roli soudce. A on tvrdí, že v době soudního řízení způsobilý nebyl. Nevěřil jsem, že by měl více osobností. Přišlo mi, že to používá proto, aby omluvil své chování. Nebo aby skryl to, co udělal, a ospravedlnil to. A pak ten způsob, jak mezi těmi stavy přepínal, podle mě využíval systém. Naučil se, jak ho využívat. Dennis je vyšetřen několika psychiatry. Ti nakonec dojdou k závěru, že je schopen stanout před soudem. Všech 6 jeho odvolání je nakonec zamítnuto a jeho rozsudek platí. Zbytek života stráví ve vězení, kde 3. srpna roku 2018
umírá. To, co Dennis Perkins udělal, mě bude provázet po zbytek života. I když je shledán vinným a potrestán za vše, co udělal, nic to nemění na tom, že Alicina přítomnost v Oakley nadále chybí. Truchlí po ní její rodina, přátelé a nespočet lidí, jejichž životy ovlivnila. Byla jsem ráda, že jsem mohla pomoct při jeho dopadení. Byla jsem ráda, že jsem mohla pomoct. Spousta lidí ve Scott-City i v Oakley věřila, že můžete nechávat odemčené dveře. Myslím, že se to tímhle změnilo. Nějaký chlap sjel z dálnice a tuhle ženu zabil a znásilnil. To obyvatele ovlivní. Oakley v Kansasu je město známé především díky svému spojení s minulostí, lovem bizonů na divokém západě nebo nálezy prastarých skamenělin. Ale nakonec to není minulost, ale lidé, kteří zde žijí, co dělá Oakley tím, čím je.